hezký a příjemný dobrý večer, nebo také ahoj. Vítám vás ve velkém studiu Českého rozhlasu Olomouc, kde v rámci koncertních střed Českého rozhlasu Olomouc začíná 134. živý přenos a naším dnešním hostem je olomoucká skupina Akvarel. Já se přiznám k tomu, že jsem dlouho váhal, jestli pozvat nějakou kapelu z Olomoucka do tohoto pořadu, protože jsem neviděl takový ten záblesk v žádné z kapel současných, že by ta kapela prostě stačila na rozhlasové vystoupení. A letos na portě v Bludově na oblastním kole zahrála kapela takovým způsobem, tedy tato kapela, že jsem si říkal, to není možné, že jsem si je ještě nepozval. Takže naším dnešním hostem je Akvarel, jak jsem už říkal. A hned první otázka. Akvarel to spíš souvisí s výtvarným uměním. Proč akvarel jako muzika? Tak akvarel, no, tak je to asi Alena Urbašková, že? Alča v podstatě za to může, takže akvarel, je to taká pestrofarebnost. Je to tak, Alča, je to tak? No, tak vidíte, takže je to tak. Takže Alča to nějak způsobila, tak akva a něco, takže taká pestrost, pestrofarebnost, náboj, asi tak. Dobře, děkuji. Kdy jste spolu vlastně začali hrát a proč? Protože já vás znám z nejrůznějších muzikantských sdružení, kapel, jam sessionových spolků. Tak ono to všetko sa začalo tak dá sa povedať, jednoducho náhodne. Ja som sa presťahoval za Ituškou s Ohrozimi do Olomouca roku 2006, no a v lete v auguste som bol taký nejaký hladný, prišiel som sem do Olomouca a hovorím, čo tu nikoho tu nepoznám.
poznal som Johnka, čo je benžista, ktorý v podstate hrá to benžo pekne. No a víš, tam ve Chválkovicích tam je taký gitarista Cihla. Povedal mi, že Cihla, no a ja ešte v podstate... Tak to je staré přezdívka, by som ešte dělal v Cihle, víš? No. Takže Cihla, no a tak ja ešte som bol taký nevybitý, no tak som si obul koliečkové korčule a prišiel som do Chválkovic za Milanom Malíkom, no a... No a tady už viděl, jako mladá, ještě moje dcera, jako ta začala objevovat kluky a tak se dívala z toho okna a teď byla, ty, je tady nějaký Slovák. Aha. Dali jste dohromady kapelu 2006, určitě jste chtěli hrát společně nějakou country, protože bluegrass to vám chybí banjo. Tak country, ne country, alebo country, alebo skantriť, jako poviem v to obrazně asi tak, my jsme hrali so Shootersákmi, jako s Jituškou. To je kapela Shooters, kterou jsme tady také měli už v pořadu živě. Takže tam byl taky jazzik, alebo jak Karol Jačko povedal, tram jazz swing. No a v podstatě Milan priniesol svoje věci, Alča napísala nějaké texty, Arana Nosálová a tak ďalej, takže od Dietricha, no a viac menej my sme začali robiť ako v podstate svoje meci. Je to tak, Milan, že? No. Takže první instrumentálku, ktorá sa menovala Harmonica Jones, ste slyšeli, určite sa vám líbila, ja som zvedavý, jak oceníte následující dvě další skladby, a to už sú ty, ktoré si kapela píše sama, respektíve první bude, tuším, ne, teď ještě ne, třetí bude až od tebe. Ano, ta druhá se jmenuje Poměnky a napsali v roce 1988, tak já mám tady mozek, centrální mozek lidstva, takže 1988 a napsali Milan Žourek pro svoji manželku Jarmilu, když čekala dvojčata, hrávala jí tenkrát vynikající kapela Bluegrass Nova. Takže teď to bude Akvarel a Poměnky. Záží, jak marné jsou hráze, když valí se proud, můžeme číst na polštáři. Budem číst písma na obyčejná, zápas je k nobile svádíš. Poměnky vadnou a pak bílá tma, a ty se někde v ní ztrácíš. Nocí bílou sílu ti posílám, dám ti, co mám. Kvítí sváteční, mění tvou tvář, v očích ti poměnky září, jak hadné jsou hráze, když valí se prou. Jsou hráze, když valí si proud, můžeme číst.
ponotáří. Smích napsaný pod tíhou dní má svou úrodu sklízel, ale žádný z mudrců neodpoví. Láska je štěstí i svízel. Láska je štěstí i svízel. Už vím, že život není žádnej flán a víc. Rozumně jen kýnu, když tě potkávám. Nic víc, co život vzal a něco dal. Čas jeden dál s tím přiznáním, že někdy mým znamená víc. Tak se prochází a vůni poliká, už je mi mnohem líp, už vím, že nejsem sám. A tak mi dochází, co dřív už jsem měl znát, že kdo má rád, má hodně ztrát, představ a snů. Nikdy zvíhnou či zklamání. A najednou tě znovu potkávám a vím, jsme jinačí, snad zmoučeli jsme poznáním. Už vím, cíl, přístav jde pevně zakotví, lásko má dnes už to ví. Thank you.
vy, kteří jste přišli ke svým počítačům a jejich monitorům později, tak vězte, že sledujete 134. vysílání pořadu Živě, který v rámci koncertních střed vysíláme z Českého rozhlasu Olomouc. A naším hostem je dnes večer olomoucká skupina Akvarel. Já bych se chtěl zeptat tady Milana, za ním zajdu dozadu. Milane, stejně jako tady ti tři další muzikanti, jsi veterán olomoucké countryové scény. Neurazí tě to? Tak countryové, folkové, tak jako veterán asi jo, určitě. Veterán. Tak, psal jsi i pro některou z předcházejících kapel, nebo písničky tě napadají až teď, když jsi v mladším zralém věku? Tak já to nesypu tak jako z rukávu, ale většinou jsem to psal v 90. roce, jako ty písničky mám nastřádaný, jako teďka jsem třeba nenapsal nic, jako hodně dlouho. Já si myslím, že když je písnička dobrá, tak jich nemusíš sypat tak moc z rukávu. Kdo z vás ještě píše písničky? Tady asi jenom já teďka. A Alča teda, co jsem mohl. Jako jasně, takže bývalá členka. Já bych chtěl, abyste vy v sále i vy doma u svých monitorů věděli, že tato kapela je docela nenápadná svým vystupováním, ale přitom, a to jste si mohli během těch prvních tří písniček všimnout, že má mezi sebou vynikající instrumentalisty. Takže já to vezmu z vašeho pohledu zleva, takže foukací harmonika Laco Beňadik. To jsem úmyslně. Tak, ano. Mě zarazilo už to, že Laco dneska nenastoupil za mikrofon a neříkal čau tě, babi. Protože vy, kteří ho znáte, víte, že to je zahajovací formule každého jeho hraní. On to říkal a ty starý nebyl ještě. Ale a dalším vynikajícím instrumentalistou, kromě dvou pánů, je Jitka Pluháčková na housle. Já mám pokřivený muzikantský charakter, protože já sleduji v kapelách zejména houslisty. A mě by docela zajímalo, proč jsi vybrala, určitě hrála už jako malá holčička na housle, proč jsi vybral, nebo jestli ti byly vybrány housle a co ti přináší hra tady v takové kapele, když jsi vlastně profesionální muzikant? Tak za to, že hraju na housle, může možná můj tatínek, který je takový amatérský violista, houslista, a u nás doma se vždycky muzicírovalo, zpívali jsme, hráli jsme, no a jednou se mě zeptali, já nechceš hrát třeba na housličky, a tenkrát jsem ještě nevěděla, co to obnáší, tak jsem řekla, jasně. No, pak jsem toho párkrát litovala, ale dneska už... Dostala jsi smyčcem? Ne, to ne, oni byli na mě hodní. Asi byla hodná žákyně. Laco, jak se na ní dívá, viděli se tam. Nutíš Jitku cvičit doma? Asi není důvod, ale ona se v podstatě poctivo připravuje, takže kolikrát ten den vypadá tak, že jsme v práci, já a Jituška, Aničku zobereme zo škôlky, no a nakoniec padne, dajme tomu, 10:30, no a Ituška hovorí, no, mám tam ešte také šialené noty, to asi fakt napísal nejaký blbec. Tak to jednoducho asi do pol druhej v noci drtí a ona nadáva, to určite nebol huslista, takže asi tak. Takže sme sa dozvedeli zase něco intimního ze života této partnerské dvojce. Já si tady nakouknu na zem a vím, že budete hrát Sen o konci světa, který opět napsal Milan. Je to něco apokalyptického, anebo je to písnička, která se jenom tak jmenuje? Ne, jako, zdál se mi takový sen kdysi, protože já mám rád sci-fi a takový prostě hvězdy a tohleto. A tak pořád jsem o tom jako měl plnou hlavu a tak jsem jednou o tom zdálo a tak jsem to napsal. Takže Sen o konci světa. Thank you.
tak mě napadá, že až si zničíme náš svět, co bude dál? Tam, co slunce zapadá, zbyde jen černý stín a v duších velký žám. Budem vzpomínat, že byli ptáci, modrá obloha, že bylo fajn. Naše pýcha, jak jsme silní, oči k pláči, ale co dál? Sní o dálkách, o mořích, věřit, že zase bude sníh o Vánocích. Dlaní a vidět tátu s mámou, slyšet jejich smích. Detlo v dlaních, já vím, co bude dál. Pálíš mě na víčkách a na mě útočíš a nikde žádnej žám. Děkujeme. Děkujeme. Ležím, dívám se do mraku, když slunce začne hřát. Střípky sláve zázraků, to ráno mám tak rád. Střípky sláve zázraků, to slunce mám tak rád. Usměje se na tles, loučí se s tmou, a kurec je naladí na tu polcvou. Zahraje pohodu, jak se to má, se štěstí a píseň si nezadá. Že se bude smát, že štípky sláve zázraků, to ráno mám tak rád. Že štípky sláve zázraků, to slunce mám tak rád. Usměje se na les, loučí se s mou, a korec se naladí na tu polcvou. Zahraje pohodu, jak se to má, se štěstí a píseň si nezahrá. Thank you.
Děkujeme. Abyste věděli, tak ta písnička se jmenovala Ranní slunce a my jsme se tu před koncertem zhodli na tom, že už by bylo potřeba sluníčko, protože máme někteří z nás depréze, jak říkal pan Hrušinský, takže se těšíme, až začne opět svítit a bude krásně. Zima klidně, ať je, ale ať svítí sluníčko. Tady je sice také jak pod sluncem. Teď budu s Mojmírem povídat. On teda nechtěl, ale já jsem... Vy jste zažili s Lacem i zahraniční hraní. Samozřejmě, že i Jitka hraje se svým souborem po celém světě, ale vy jste hráli ve Westernovém městečku v Německu, ty s ostravským Tyrkisem. Jaká to byla zkušenost hrát ve Westernovém městečku, zvlášť když tam třeba jezdíval Pierre Brice? Vinetu. Na puka, čuchej. Tak. Taková to byla zkušenost. Byla to, jak se hrálo každý den několik představení, aby byli diváci spokojeni a vy jste se z toho nezbláznili? Tak ten, kdo to zažil, tak to dobře zná. Taková trošku řehole. A muzikanti si to musí trošku zpříjemnit, protože to jsou takové martyria. A tak jsme si to zpříjemňovali, jak jsme mohli. Až jsem toho musel nechat. Ale jinak to byla samozřejmě zajímavá zkušenost a muzikant se tam rozhodně tak nějak otřepe a vyhraje a pozná, co to je opravdu to řemeslo. A pak se na tu muziku dívá taky trošku jinak. Je to zajímavá shoda okolností. Dnes odpoledne jsem měl ve studiu na nahrávání vynikajícího uznávaného banjistu Richarda Cíferského. A ten mi povídal právě to samé, že zahraniční nebo profesionální angažmá každého muzikanta vycvičí k tomu, aby si té muziky vážil a aby ji nepodváděl. Tak, myslím si, že jsme dojeli teďka Milanovy písničky, oni ještě budou, ale teď tu máte jednu, která bude ve slovenštině a hraje ji slovenská kapela Čochciary, což je tedy velmi zajímavý název, protože oni si hrají čochců, tak to je první. A potom je písnička Čerešně. Vy jste si dokázali vybrat docela rozmanitý repertoár na dnešní hraní. Jak to máte normálně, když hrajete někde koncert nebo s nějakou soukromou akci? Tak jak to Alča Urbášková odhadla, tak je to jednoduchá akvarel. Takže v podstate to, čo komu sedí, alebo tak, jak nám sadne technicky, prakticky, alebo v tej realite, dá sa povedať, že každá kapela nemôže zahrať úplne všetko, no a vyberáme veci, ktoré nám sedia, ktoré nám nesedia. Kdo je dodavatel skladeb pro vaši kapelu? Kdo je ten tyran, ktorý nutí hrát to, co třeba by nechteli? Žiadny tyran tu asi neexistuje a tak to nejak prichádza. Tak to nejak prichádza, nejak to sadne, niečo si zahráme my doma, Milan s niečím príde, pustí sa to medzi nás, zistí sa to, že to nejde, tak to necháme. Prirodzene. Dobře. Prirodzene teraz budú hrať námorníka. Takže ešte raz ďakujeme a ja by som akurát chcel pripomenúť naspäť k tej veci. Hrali sme pesničku Ranní slunce. Náš kapelník skupiny Aquarel Minel Malik napísal k tejto veci hudbu, ale ja by som chcel touto formou pozdraviť Karla Dietricha, ktorý napísal text. Takže to Ranní slunce, ležím, dívam sa do mraku. Je to taková spomienka. Je to spomienka na Karla. My sme to v tom formulu trošku jako pozavudli. Karol tak sa na nás nehnevá. Takže bolo to pre Karla. Takže ešte raz skupina Aquarel a teraz vám zahráme pesničku, ktorá je od tužinskej kapely Tužina, Prievidze, Nitrianske Brávno. Pochádzam cez kopec z Valaskej Belej, Námorník. Čistý obzor a nebo klenuté,
silný větor a plachty napnuté. Můj otec zo mňa chcel kováča mať, ja ale túžil som sa námorníkom stať a skúšal slovom ma prehovoriť. Nepomohlo to, už začal ma byť. Na týždeň o vode na chlebe som bol, otec tak zúril, až pesťou rozbil stôl. Hádam by som už robe ležal, keby som tú noc domů nebežal. Čistý obzor a nebo klenuté, silný vietor a platy napnuté. Letel som ako výchor, mama za mnou volala, v prístave práve loď kotvy dvíhala. Hej, skúste so mnou, pán kapitán, tak sadaj Milan a drž sa pevne lán. Keď na sťažen som liezol a pare zamával, práve kapitán robotu rozdával. Hej, Milan, sem poď, vidíš to blato, ta paluba bude lesklá jak zlato. Čistý obzor a nebo klenuté, silný vietor a plachty napnuté. Uplynuli dva roky, som odvážnejší než prv. Kapitán hovorí, že mám v tele slanú krv. Poznám najlepšie, som dobrý námorník, už stal sa zo mňa prvý korniteľný. Naša stará fregata, to je môj druhý domov, bezpečne sa mojí rukánko, že vždy vodou. A večer, keď všetci rúpieme z kalicha, spievame si takto do ticha. Čistý obzor a nebo klenuté, silný vietor a plachty napnuté. Čistý obzor a nebo klenuté, silný vietor a plachty napnuté. Ešte raz veľmi pekne ďakujeme. Pesničku predstavovať nemusím, ale predsa len Ituška je naša Ituška. Červené, keď sa na vás šuhaj,
usmě pod fůzky, rýchlo vyberajte čerešně spod lůzky. Čerešně jsou zrelé a blůzka priúzka, nič vám nepomůže zelená lůzka. Ano, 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 ano. Dobře. Já jsem si ověřoval, co bude za další písničku, abych věděl, jak mám si vytvořit ten oslý můstek, abych přes něj přelezl. Já mám slovenčinu, jak se správně má říkat. Já mám maturitu ze slovenčiny za jedna, takže já vím, o čem mluvím. Ano. Já hovořím několika jazyky. Tak, teda když musím. Co jsi říkal? To je tady nejhorší, když si z vás dělají kamarádi legraci. Na nejrůznějších festivalech v Čechách a na Moravě pozoruji, že zatímco Slováci o naší folkové scéně mají docela dobrý přehled a kapely ze Slovenska sem jezdí často a rády, tak my o té slovenské folkové scéně moc zrovna nevíme. Byť třeba Port vyhrál Janko Kulich, muzikanti ze Slovenska hrají v Poutnících, donedávna v Druhé trávě, v řadě dalších kapel jezdí sem vyučovat na nejrůznější muzikantské workshopy, tak ta slovenčina se vytratila z televize. Teď byl tuším nějaký první díl nějakého seriálu, kde se ten slovenský seriál nedaboval, což bylo velmi příjemné. A já se slzou v oku vzpomínám na televizní pondělky z bratislavského televizního studia, kdy jsem s úžasem pozoroval, jak kvalitní herci a muzikanti na Slovensku hrávají. Je to škoda, proto jsem rád, že alespoň v této olomoucké kapele zazní slovenčina, protože si to naše vztahy vzájemné mezistátní určitě zaslouží. To byla taková agitka před volbama. Tak, mě by zajímalo, když máte další písničky v repertoáru chystáte, v zásobě máte. Jestli jste uvažovali o tom, že byste se zvětšnili na nějakém CDčku. Kdo bude povídat? Milan. Milane, takže byla by chuť, nebo nebyla by chuť, nebo nejsou peníze, nebo jak to vypadá u vás? Teďka máme před dokončením. CDčko? To je úžasné, to je výborná zpráva. Jako jsou to vlastní věci, je tam jsou nějaký převzatý, ale je to všechno s českým textem. A říkám, tak možná za měsíc, do měsíce, do dvou měsíců by to mohlo být hotový, namixovaný. Dobrá. Pamatujete si, kde v Olomouci na náměstí byla prodejna Suprafonu? Tak tam to CDčko nenajdete, ale kde ho pak najdou? Tak například pokřtíme a pak uvidíme, při jaké příležitosti by jsme posluchačům ho předvedli. Jako. To je škoda, že ho nemáte už teď. Plánovalo se to. Jako. Plánovalo se to, abyste, jak výstavba našich dálnic. Nikdo nechtěl nic dělat. Jako. Všichni byli trošku tak leniví a
to dopadlo, jak to dopadlo. No. Jak se CDčko bude jmenovat? No, ale já bych řekl, že nějaká, protože to jsou takový, taková srdeční záležitost, tak něco od srdce to bude, jako takového společného srdcem, srdeční záležitost nebo něco takového. Kolik na něm bude písniček? 11. 11 to je skoro plnohodnotné CD, plnohodnotná LP deska. Na každé straně bylo 6 a 6. Takže 11 písniček. Chystáte ten křest kde v Olomouci? Protože jestli CDčko vyjde za měsíc? Nemáme to ještě domyšlené. V pivovaru. V pivovaru, tady je jich víc. A co říkal, že donese uzený? Ano, sledujte webové stránky této kapely. Já když jsem hledal Akvarel na internetu, tak jsem napsal skupina Akvarel. Nic, tam bylo 1 245 000 odkazů a nenašel jsem Akvarel, tak jsem musel volat Milanovi, říkám, prosím tě, kde vás najdu? Takže kdybyste chtěli, tak Akvarel Band, ano, Akvarel Band, tam je najdete. A myslím, že máte i na Benzónu. Nemáte Benzón? Ne. Nemáte. Bylo by dobré i tam se zvětšnit, protože posluchači vás po dnešním večeru budou chtít vidět a slyšet častěji. Jinak máte možnost se podívat na záznam tohoto koncertu na YouTube. Stačí tam napsat Český rozhlas Olomouc, Akvarel. Určitě to na vás vyskočí. Tak, co nám zahrajete teď? Teď bude Ranní déšť. To napsala Alča Urbášková a je to vlastně Alison Krauss. Vynikající houslistka, tady kolegyně, americká akorát, no akorát, ještě tady nebyla. Na rozdíl od Jitky, která tady ve studiu je, tak Alison Krausová byla nejblíž někde, tuším, v Drážďanech a mě do dneška mrzí, že jsem se na ní nejel podívat, protože jsem se to rozvěděl za prvé pozdě a za druhé ona je úžasná. Najděte si na internetu Alison Krauss, skvostně zpívá, jedna z nejlepších muzikantek, co znám, a také je na tom zajímavé to, že to je paní, která má, myslím, největší počet Grammy v kategorii ženy. Ne, jako všeobecně, tuším, že nejvíc má Ray Charles, ale Alison Krauss má nejvíc těch gramofonků, které se dávají za vynikající výkony. Takže Alison Krauss, Alena Urbášková, Akvarel. Liáklí někdo stačí, sčíta plný nestačí, ale já se nechám nést, mám ráda ranní déšť, mám ráda ranní déšť, ten mi může v hlavu plést, tančím do sáje. Tiše zašumí, dej svým stromům rozumí, nechá znovu barvy chvést, mám ráda ranní déšť, mám ráda ranní déšť, ten mi může hlavu plést, tančím po sáje mi hej, ten mi déšť duhovej. Fajn by bylo snít, já vyrážím radši žít, čistou vodou dám se nést, mám ráda ranní déšť, mám ráda ranní déšť, ten mi může hlavu plést, tančím po sáje mi hej, ranní déšť duhovej.
hlavu plést. Tančím bosa, je mi hej, brndneš duhovej. Tak ještě raz děkujeme velmi pekne. Milan, Mojmír, Jituška a Laco, skupina Akvarel. Ďalšia pesnička je zo Slovenska od Alana Mikuška. Jak nás poznáte, naši fanúšikovia, kdo nás chodí tancovať, zabaviť sa, vypočuť si muziku, od Alana pár vecí ráme. Takže ešte raz z opačnej strany Laco, Jituška, Mojmír a Milan. A tak, jak vždycky k tejto pesničke hovorím, pesnička je o prvej láske, zaspomínajte teda, jak to naozaj bolo. Moja prvá láska bola Marienka Mocíková, M.M. To bol deň, jeden z tých málo vydarených, keď matiku ti trojka hrozivo zdobí. Čo robiť máš, nevieš kam ísť, zrazu ti z knihy vypadol list. Kdo ho tam dal a čo tam vlastne robí? Písali bol slohom záhadným. Ty si chytré dievča, preto vieš, že máš sa stretnúť s ním. Prvýkrát ti pusu z lásky dal. Prvýkrát do očí sa ti díval. Prvýkrát znašala si sa nad zemou, s jednou dušou zblázněnou, do ňoho prvýkrát. Jeden deň a už máš strach, aby z tej lásky nezostal len prach. Stačí len pohľad a mama to na tebe hneď pozná. A otec zás nie je iný, stále sa cíti byť nedobytný. Nečakaj, že povie, no tak nás s ním teraz oznám. Prvýkrát ti pusu z lásky dám. Prvýkrát do očí sa ti díval. Prvýkrát znašala si sa nad zemou, s jednou dušou zblázněnou, do ňoho prvýkrát. Chceš zostať s ním, ale utěkáš. Radosť tak aj tému v srdci má. Prvýkrát ti pusu z lásky dal. Prvýkrát do očí sa ti díval. Prvýkrát znašala si sa nad zemou, s jednou dušou zblázněnou. Prvýkrát ti pusu z lásky dal. Prvýkrát do očí sa ti díval. Prvýkrát znašala si sa nad zemou, s jednou dušou zblázněnou. Prvýkrát. My veľmi pekne ďakujeme a ja by som teda tebe položil, Sandy, teda nejakú otázočku.
vzpomínáš na svoju prvú lásku? Já mám krátkou paměť. Ne, to víš, že jo. To víš, že jo. První a poslední. No, nejme toho. Bych se musel tady stydět. Tak, já chodím u nás na chalupě do jedné hospody na žlutou kombajnérku na limonádu a pan hospodský je velký příznivec, stejně jako já, všelikých westernů a filmových hrdinů těchto filmů. A on tomu říká Tastes Coltes, když jsou tam ti Mexičani, takže si vykládáme ty hlášky od sedmi statečných až po limonádového Joa. A já si pamatuji dobu, což bylo ještě před rokem 1989, kdy jsem viděl poprvé a ne naposledy film, který se jmenuje Tenkrát na západě a ke kterému hudbu složil skladatel italského původu Enrico Morricone. A v momentě, kdy mě ten film zasáhl, tak když jsme jezdili na Čundry, tak jsem si pořídil, tenkrát ještě tady, prosím vás, nebyly ty australské kabáty, ani takové ty koňácké věci, tak jsem měl kabátra, baloňák po dědovi a na hlavě z ocelárny, ze slévárny, ten slévačský klobouk sformovaný do té správné hučky, jak nosili ti Čejenovi hoši. A co se smějete, jako dneska přijdete do obchodu a koupíte si, co chcete, ale v období reálného socialismu, co si kdo neudělal, to neměl. No a já jsem si, když jsem zjistil, co se tady dneska bude hrát za písničku, teda za instrumentálku, tak jsem si říkal, já jsem si na stará kolena pořídil Colt, že si vezmu holster Colt, ten klobouk a no nesmějte se, fakt. A nakonec jsem teda si říkal, nebudu tady za blbce, takže jsem rád, že si ten holster vzal aspoň laco, i když tady není na Colt, ale je na foukací harmoniky a zazní ústřední melodie z filmu Tenkrát na západě, takže si můžete představit buď ty desperáty nebo ty dělníky, jak tlučou hřebíky do pražců, aby postavili do Sweetwater železnici, anebo si můžete představit Claudiu Kardinál. Prostě na co má kdo chuť a co si pod tím westernem dokáže představit. Takže harmonika, Enrico Morricone a akvarel. Thank you.
Akvarel. Možná víte, možná nevíte, Enrico Morricone natáčel s našimi filharmoniky českými několik svých filmových melodií pro nejrůznější kovbojky, tedy westerny. A myslím, že tady mám letos ještě jeden koncert. Docela bych se na něj rád jel podívat, protože to určitě bude stát za to. Tak, ale chtěl bych se zeptat, prosím vás, jaké jste měli muzikantské vzory? Ty jsi věděl od jak živa, že budeš hrát na foukací harmoniku? Tak celé to vzniklo úplně tak náhodně. Jako tím, že jsem z Valašské Belej, tak jsme jako 19-roční si chalani postavili tam chatu na Laze u Truhlintov, kde jsme raz přišli, dva krompáče, dvě lopaty, no tak kde to vykopeme? Tak tam byla taká borovica, tak jsme to vykopali. No a tak, jak jsme utekali od tých klasických, komunistických zažitých štandardov, každá sobota byla na Malte, miešačka, takže jsme potrebovali vždycky z té dediny někam vypadnout, tak jsme se tam stretávali, no a tím, že já jsem potom začal pracovat hrádku Rokycan, tak na tej chate Aničke zostala harmonika, která byla trojoktávová, v dvoch radách, no a tím, že jsem jako chlapec hraval na trubku, tak jsem zjistil, že je tam stupnica, tri stupnice, no a jak jsem tím rychlíkom Bečva cestoval do hrádku Rokycan, tak jsem v podstatě začal si tam hľadať melodie, tak nějak trávit s tím čas. No a potom jsem vedla mě býval čirou náhodou jeden pán, který bol zarputilý hráč na automaty, no a potreboval 100 korun drobných, tak mi predal teda kazetu Zlatý věk Greenhornu za 5-20 korun. No a v podstatě to nějakým způsobem spustilo ten začiatok, no a prispeli k tomu ďalší ľudia z Valašskej Belej, jako benžista Ferko Dušička, tým, že som potom začal pracovať na Morave v Prostejovie, takže sme bývali v jednej izbe, štyria chalani, no a podvedome sme ani nevedeli, ale cvičili sme, takže tam bolo benžo, mandolina, gitara, fúkacia, harmonika, takže tak to nejak začalo. Sem do republiky často jezdí bluegrassová, countryová, ale i rocková legenda Charlie McCoy, úžasný hráč na foukací harmoniku. Setkal jsi se s ním někdy, protože tady byl mnohokrát? Stretol jsem se s ním na zahradě, to jsme tam vtedy hrali asi so šutrsákmi, mně se zdá, že tam hrál asi s druhou trávou, je to tak správně. Mám dokonca někde aj fotečko, aj Ituška je s ním odfotená, my jsme mu hovorili dědeček hríbeček, lebo on je taký maličký. Takže osobně jsem se stretol s Charlie McCoyom a dokonca, jak jsme boli aj so skupinou Tyrkis, teda aj s Mojmirom v LSP, tak tím, že jsme tam boli zamestnaní jako muzikanti, tak tam bola prakticky aj music show, kde vystupovali Američania. No a jak se ten chalanisko volal? Taký malý černý chalanisko, tak on bol dokonca sused priamo Charlie McCoya, takže mi donesol aj nejaké venovanie a dokonce i fukaciu harmoniku od něho v té době. Jitko, ty jsi měla nějakého houslového vzora nebo vzorkyni? No, těch by bylo asi celá řada. Takže nemůžu říct jednoho houslistu nebo houslistku, ale z těch našich, protože já jsem původně klasička, takže určitě Josef Suk, Ivan Ženaty a další a ze zahraničních Anna Sophie Mutter třeba například. No jinak teď se snažím inspirovat i v těch jiných žánrech a tak třeba zrovna i Alison Krauss mě inspiruje i jako houslistku v podstatě. Děkuji. Mojmíre, ty jsi kytarista, baskytarista? Tak já jsem spíš kytarista. Já jsem začínal na kytaře. Já jsem tu muziku nějak dělal od malička. Tak nějak rodinná záležitost. A mě poprvé taková populárnější hudba, taková vůbec jiná než klasická, chytla, když jsem uslyšel Michala Pavlíčka. A tam, když jsem viděl, jak lze přenést imaginaci a představu do tónu, tak to mě uchvátilo a tam jsem nastartoval, už jsem jel. Takže tímhle směrem tam to začalo.
a přes celou plejáru muzikantů dnes, ale co si pustíte, tak dnes té inspirace je hrozně moc. To bych toho musel vyjmenovat spoustu. Děkuji. To jsem nečekal, ale je to dobrá inspirace, Pavlíček. Milane. No, já jsem začal vlastně na základní škole v Dolanech, tam byl výborný učitel hudebky, měl jsem nějaký Honza Mička a ten nás vedl jako všechny, hned v 6. třídě nám udělal kapelu, no a učil nás krásné písničky lidové, hrávali jsme s kontrabasem, s flétnama, s kytarama, a pak už kolem té devítky jsme začali brát elektriku a bicí a, no a takhle jsem začal já a mě se líbil jako já zůstanu jako tady v Česku. Jsi vždycky byl Jiří Schellinger, no, to byl oblíbený. A Blasta Rédl třeba. Že? Dobré, dobré vzory. Já jsem byl zvědavý, protože mě zajímá, z jakých vzorů se dokáže takhle muzikant inspirovat, aby postavil kapelu, nebo abyste postavili kapelu, která hraje úplně něco jiného. Co nám zahrajete teď něco jiného? Takže my bychom chceli znova zahrát, zaspívat autorskou tvorbu. Milan napísal hudbu a zároveň bychom teda pozdravili Karla. Text je teda od Karla. Pesnička se volá Karla Dietricha. Povedal jsem Karla Dietricha. Super. Takže pesnička se volá Období lásky, alebo do Období lásky. A já bych vás poprosil o další písničku hned po Období lásky. A to bude? Bude to pesnička, která už asi čtvrtýkrát zmenila svoj názov a já se vždycky pýtam, čo vlastně budeme hrát. Takže najskôr to bylo Sníh ve vlasech. Vítuška má napísané ten mokrý sníh. No a tentokrát je to asi její smích, ale já jsem tomu zase hovoril Sníh vo vlasoch, takže její smích. Takže to máte 4 v jednom, to je výhodná koupě. Přichází jaro, opět zavoní, zamizí dlouhá noc víc. Sílu květ nabírá a stává, co spal. Jen já s tebou tu jsem, stál jak zimní den, slůvek pár, mám rád, nejde ven. Dní bouří den střídá modravé čaro, co cítit jermen, slunce každý den víc. Z pětáků zazní pár obláčků stal, jiná s tebou tu jsem, stál jak zimní den, slůvek pár, mám rád, nejde ven. Kdo z vás ví, co se stalo, kdo z vás ví, proč ten chlap, vzpomínám, jak dobře nám bývalo, proč jen si nás vymířal, spoustu dní nám vše vzalo, vědomí, že na zem spát, pustý nech stráví, štěstí nám kvíl, vyčet nás nevím. Kdy zůstal kmen, je u lidí stran, u zapomenutých jmen, i lásek je víc, a vystíhaj pokrývá, co barvou se smálu, s tebou tu jsem, stál jak zimní den, slůvek pár, a rád nejde ven. Tvojí bílých stěn promění rzů vlátu, a parem mléčným den ústa neví, co říct. Noc den víc překrývá a času je málo, jen já s tebou tu jsem, stál jak zimní den, slůvek pár, a rád nejde ven. Kdo z vás ví, co se stalo, kdo z vás ví, proč ten chlad, vzpomínám, jak dobře nám bývalo, proč jen si nás neumí řád. Spoustu dní nám vše vzalo, vědomí, že na zem spad, prstýnek stráví, štěstí nám kývalo, proč jen prázdno. Mít rád, mít rád.
Takže my velmi pěkně děkujeme a opět je to autorská tvorba. Milan, kdo to vlastně napísal teda? Tak to jsem napsal já i napsal i muziku, i text. Takže vidíte, Akvarel nehrá len prevzaté věci, ale Milan Malík a skupina Akvarel. Jak se to volá ta pesnička? Aha. Tvůj smích. Její smích, takže tvůj smích, hej? Takže pátý název. Ten mokrý sníh ve vlasech tvých, vzpomínka znovu se vkrádá. Je silná, i když je stará. Slyším ten tvůj smích. Jak ptáci zníst, kde vládne hlad. Slétli jsme na cestu dlouhou. O výšce zkušenost pouhou. Víru, že stačí mít rád. Než bys řekl švec, tak byly to dvě děti. Podkrvní místnost, ta tíha tě tak drtí. My skoro stejné a ty se ptáš, jak táhnout to dál. Jak táhnout to mám. Postavit dům je velký cíl. Myšlenek čistých je zrada. Z mráčku bouře se stává. Chceš mít svůj klid. Byl jiný čas, nám bylo náct. Chtěli jsme žít a hned se vdávat. Milovat večer a pozdě stávat. Čas byl špatný hráč. Pak přišel den, my měli první stání. Šli proti zdi, když rozmlouvali známí. Neměli vůli jen tak si říct, že bylo to krásný. Chvíli jen bylo to krásný. Sníh ve vlasech tvých, vzpomínka znovu se vkrádá. Je silná, i když je stará. Slyším tvůj smích. Slyším tvůj smích. Děkujeme velmi pěkně. V dobré společnosti čas utíká vždycky rychleji a proto pokud se podíváte dozadu na hodiny, tak zjistíte, že je dávno po deváté. Na playlistu kapely zbývají poslední tři písničky. Z toho dva jsou přídavky, takže ano, abyste věděli. Tři jsou přídavky. Takže bych vám chtěl poděkovat za hojnou návštěvu kapele, za skvělé hraní a za to, že předvedli
co v muzikantech z Olomoucka je, tady z Olomoucka, tady Laco. A dovolte mi, abych poděkoval také těm, kteří mají zásluhu na tom, kdo vlastně dnešní koncert připravil. Takže já děkuji Tomáši Přidalovi, který zvučil tady do sálu. Děkujeme. Zdeňkovi Slavotínkovi, který pořídil záznam, ze kterého se bude později vysílat. Abyste se mohli doma znovu podívat na video, tak za to můžou pánové Srovnal a Zubalík od videa. Děkuju. No a hráli vám Milan Malík, kytara, baskytara. Mojmír Přikryl, kytara, baskytara. Laco Beňadyk, foukací harmonika. A Růže mezi trním, Jitka Pluháčková housle. O produkci dnešního pořadu se starala paní Irena Svobodová, která zařizovala všechno. A o to, že to poběží na videu a o web Českého rozhlasu Olomouc se postarala slečna Míša Doubravová. Tak. Já vám děkuji, že jste přišli a že přijdete i příště. Tuším, že 14. února bude hrát ostravský folkový bard Mike Fojtík se svojí kapelou. Mike Fojtík a přátelé se to jmenuje. Je to velice zajímavá muzika, opět úplně něco jinačího. Přijďte, uvidíte, že to bude stát za to. Tak a máme, budeme dělat jako, že to je poslední. Poslední písnička dnešního pořadu Akvarel Olomouc. Ďakujeme veľmi pekne. My to nebudeme hrať? Aha, no tak dobré. No. Tak už sme sa dohodli. Ešte raz ďakujeme. Už som si zvyknul na prúdy aut, jak sa tak valí dálnicí. Je to zkrátka pokrok a to já mám celkem rád. Mám v něm svý místo a svůj cíl. Jen občas je mi líto ve chvílích nejtěžších, když oheň jiskry rozhází, že mi tu stále schází vlání koňských dřív. A vám tu neschází, tak se ptám, když se slunce k horám nakloní, já se ptám, když jarní vánek dohoní. Jak chcete žít, jak chcete žít bez koní. Vážně mám v úctě technické zázraky, i když ne všemu rozumím, tak stejně mi tu chybí, jak pádí krajinou, s tím se zkrátka smířit neumím. Tak se ptám, když se slunce k horám nakloní, já se ptám, vánek dohoní,
bez koní. Tak se ptám, když se slunce k horám nakloní, já se ptám, když mě jarní vánek dohoní, jak chcete žít. Akvarel se ptal prostřednictvím písně Michala Tučného, jak chcete žít bez koní, a já si to budu parafrázovat na to, jak byste chtěli žít bez muziky, bez písniček. A proto děkuji kapele za dnešní skvělé hraní, těším se na příště a věřte tomu, že i ty další pořady, které jsme pro vás připravili, budou stát za to. Pro dnešní večer se s vámi loučí nejen Akvarel, ale i Sandy Nosek. Dobrou noc, těším se na příště. Pozor, pozor, já bych tě rozpletl. Tak. Prosím vás, kvůli mě, já mám o 9:30, což je za 5 minut odjíždět domů. Protože mám nachystané teplé mléko, vyhřáté papuče. A tak bych vás poprosil jednu písničku a potom dvě. Já jsem říkal 3, že ona byla dobře. A pak, jak kluci hráli v tom westernovém městečku, pak se rozejdeme do svých týpí. Tak. Skromba. Dobře. Co zahrajete tedy? Halekačku anebo tu pěknou? Halekačku. Halekačku. Tak, halekejte. Jeden kámoš můj se mi oženil, co horší může být. Každý nesmí hrát a nesmí pít a nesmí doma klejt. Je nemá hrát a nemá pít a nesmí doma klejt. Teď musí chodit s kravatou a každý den se mej. Každý nesmí hrát a nesmí pít a nesmí doma klejt. Je nemá hrát a nemá pít a nesmí doma klejt. Ženu má zlou a velikou, co nadělá z něj prej. Jestli bude hrát a bude pít a zkusí doma klej. Je nemá hrát a nemá pít a nesmí doma klej.
naslouchal radu mou, než podepsal ten klej. Teď nesmí hrát a nesmí vína, nesmí doma klej. Jen nemá hrát a nemá vína, nesmí doma klej. Svý ponožky si musí prát a skolí večír mej. Tak nesmí hrát a nesmí vína, nesmí doma klej. Jen nemá hrát a nemá vína, nesmí doma klej. Přišel frňák rozbitej, jak rozklepanej nej. Prej karty hrál a začal pína, zkusil doma klej. Jen nemá hrát, nemá pína, nesmí doma klej. A toto si zapamätajte, čo teraz príde. Nelezte páni pod komou, jen když to musí být. Je lepší hrát a lepší pína, lepší doma klej. Je lepší hrát a lepší pína, lepší doma klej. Je lepší hrát a lepší pína, lepší doma. Ještě jednu, jo, bylo to, nebo buď jsou jedničky, anebo ještě jednu? Oboje, tak to by mělo. Tak, oba dva palce. Přednedávnem jsem po XT viděl v televizi film Divoká řeka s Meryl Streepovou a tam v závěru zazněla jedna úžasná lidová americká písnička. Takže chlapci a děvčata, dívky, nám ji teď zahrají a potom bude opravdu ten opravdový konec. Toho jsme tady tak natahovali, abyste měli radost, že jste si něco vytleskali. Tak. Můžeme? Počkej. U tebe doma? Někdo tam křičel, že to uzený. Ne, teďka bude širý proud, tedy po americku clear water. Tak. Akvarel. Ten širý proud, jak přejít mám, proč neumím se nad něj vznést? Ach, člun tak mít, ten řídit znám, v něm lásku svou bych chtěla vést. Jak kamení již působí, že potápí celý prám, tak těžká zdá se, Bůh to ví, má láska zlá, co v srdci mám. Až nižnou
strany zájem oplácí. Nenech se krát svou klamnou zvést, hlej tě rukama, teď krvácí. Akvarel. Akvarel Olomouc. Končí 134. pořad živě v rámci koncertní Středočeského rozhlasu Olomouc. Poslouchejte naše rádio. Choďte na koncerty. Děkuju. Děkuji. Váš potlesk svědčí tomu o tom, že se vám dnešní koncert líbil.